A nebo děláme, voděláme kozu a pojďme do dědy. Zmíníme to, zmíníme to. Pojďme si, pojďme mi řeč. Tyrána, pojďme po jedním, tyrána. Pojďme, 2 metry dopředu. Udělej, stop, dobrý, stop. Dobrý, udělej. Dobrý, důle. Důle, důle. Zpátky. Trošku zpátky, centimetr. Dobrý, důle. Dobrý. Dole. Tak a dodášte to na fošku. Budem tam ještě. Dopředu? Jo, dopředu. Dobrý. Oči, pojďme, navrch. Hej, Jiro. Dobrý, dobrý, dobrý. Počkejte, počkejte, počkejte. Rozstavu. Budeme ti spodní, budeme ti spodní důle, jo? Spodní k sobě, jo? Stačí? Kluci, nejdete už pomáhat? Natáhněte se co nejdál. A zkusit už pomáhat, protože on je hrozně prohledný. A i tam ti kluci u toho... Teo sklepa. Pomáhaj, zkuste pomáhat vstát, jo, protože ono je to hrozně dlouhý. On je ten vršek dlouhý, aby se nám kurva nezlomil. Zkuste na ten sklep a běžte co nejdál, aby to byla co největší pálka, jo. Vy to puste, Jirko, puste to a běžte tam za nima. To je blbý, než to zbáčky. Hej, Prostřední, jo, prostřední, kluci. Vy má odlačí, ne? Vyšabe, on se tady užívalo. Na koho? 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 Na
toho? Vytlačíte. Vytlačíte. Říká, že ji přetlačuje. No. Napláčte. Říká, že my tlačíme moc. Hej, Rob! Stárku a občanů za kolikátý jaro? Znova. Kolikáto? Postavil? Už máš to spočítaný? Přišel spočítat. Takže na zdraví, na máju a na májovo, na stárky. Ahoj. Thank you.
našu bolce za tu stodolu. Šohajovi koně, šohajovi koně, vody nemají. Šohajovi koně, šohajovi koně, šohajovi koně, vody nemají. Nemají, čeho sa jim pít, aj Bože, nemají, čeho sa jim pít. Mosela šikiška, mosela šikiška, mosela šikiška, promínečko jít. Mosela šikiška, mosela šikiška, mosela šikiška, promínečko jít. Špatný si synečku, špatný hospodář, aj Bože, špatný si synečku, špatný hospodář. Že svojím koníčkom, že svojím koníčkom, že svojím koníčkom vody nepodáš. Že svojím koníčkom, že svojím koníčkom, že svojím koníčkom vody nepodáš. Špatná si cerečko, špatná kuchařka, aj Bože, špatná si cerečko, špatná kuchařka. Že se ti na plotně, že se ti na plotně, že se ti na plotně pálí zasmažka. Že se ti na plotně, že se ti na plotně, že se ti na plotně pálí zasmažka. Špatná si cerečko, špatná švadlena, aj Bože, špatná si cerečko, špatná švadlena. Že slušila trenky, že slušila trenky, že slušila trenky až po kolena. Že slušila trenky, že slušila trenky, že slušila trenky až po kolena. Špatní se vy oba, špatní manžele, aj Bože, špatní se vy oba, špatní manžele. Že jste včera v noci, že jste včera v noci spadli z postele. Že jste včera v noci, že jste včera v noci, že jste včera v noci spadli z postele.